Dneska je 29. dubna 2022 a startuje tady nový dopravce. Jsme v Praze a jsme tady s Jiřinou. Když jsem říkal, že jdem přivítat nového dopravce, tak je to Flynas. Dřív to byl Nas Air. A když jsem říkal nová linka, tak ta linka povede do saudsko-arabského Riádu. A my už jsme přijeli na stojánku, kde čekají dvě hasičská vozidla a tady proběhne slavobrána. Což všichni víte, je to ceremoniál, není to nic jiného než slavnostní ceremoniál. Letadlo právě sedá, přistání je na dráhu 30 přes Prahu, takže blíž se nedostaneme. Tak to byl první touchdown Flynasu v Praze, trochu za horizontem. Saudsko-arabský Airbus A320 registrace Hotel Zulu November Sierra 36 dosedl na ruzinské letiště 3 minuty po půl jedenácté. Let XY383 z riádského mezinárodního letiště Krále Chalída trval 5 hodin a 57 minut. Po slavnostním uvítání od pražských letištních hasičů zamířilo letadlo na stojánku 4A ke gateu A9, kde stálo po celou dobu pobytu v Praze. Today is a great day for Flynas. We have been looking forward to this day for quite some time. In fact, we have been preparing this new route since 2019 together with Prague Airport. And now finally we're here and we're absolutely excited. And thank you so much for the warm welcome. Chtěl bych popřát společnosti Flynas, aby jejich provoz byl úspěšný a povedl se nám na sezónní provoz, budou se navázat celoročním provozem. Flynas bude do Prahy lítat Airbusem A320neo, což je relativně dobrá zpráva, je to nový typ letadla. Dneska se bohužel neproletíme, ale podíváme se aspoň takhle trochu kolem. Společnost Flynas nedávno uzavřela dohodu s výrobcem letadel Airbus na nákup 120 nových letadel A320neo v hodnotě 8,6 miliardy amerických dolarů. V tuto chvíli ve své flotile provozuje víc jak 30 letadel Airbus A320 a A320neo, se kterými dokáže každý týden obsloužit přes 1500 letů. 320 NEO i ostatní NEO určitě rozpoznáte hlavně díky motoru. Oproti předchozí generaci jsou o dost větší. My tady konkrétně dneska máme LEAP, což je spojení firem GE Aviation a Safranu. A jak můžete vidět, tak ty motory jsou obří. Flynas se řadí mezi low-cost dopravce a i proto interiér letadla je o něco skromnější než u tradičních aerolinek. Společnost nabízí hned několik tarifů, Light, Value, Plus a Premium, které se od sebe liší váhou odbaveného zavazadla, jídlem nebo stornopodmínkami. K tomu ovšem aerolinka přidává rozdělení sedadel, které je velice zajímavé a v Evropě nestandardní.
V seatmapě, kterou mají FlyNAS uvedeny na svých webových stránkách, můžete najít prémiovou třídu v konfiguraci 2.2 v prvních dvou řadách. Jedná se ovšem pouze o vyblokované prostřední sedačky. Celkem jsou tato sedadla 4. V nabídce jsou dále místa s větším prostorem pro nohy, které jsou u nouzových východů a v třetí řadě. Dále zde navazují sedačky super praktické a praktické v přední části kabiny, a to pro rychlý výstup z letadla. A dokonce se zde nachází pro arabský svět typický prostor pouze pro ženy. Vyblokované jsou zde pro tyto účely dvě řady za nouzovými východy. Zbytek letadla jsou pak klasické ekonomy sedačky. Máme štěstí, letadlo dnes dorazilo ve speciálním livery. V zadní části můžete vidět kolem, který nese název Year of Calligraphy. Ještě další věc, letadlo tady má relativně krátký průlet, na to, že se jedná o dálkový let, který trvá přibližně 6 hodin, tak ten průlet je tady dokonce pod hodinu. Na saudsko-arabských palubách na vás může čekat ještě jedno velké překvapení. No a nebudete mi věřit, dokonce pro FlyNAS lítají i kapitáni, vidím oba dva kapitáni z České republiky. Můžu se zeptat, odkud jste? Já jsem od Berouna. Od Berouna? Já teda bydlím ve Slaném, pocházím z Moravy, z Prostějova. A lítáte už dlouho pro FlyNAS? Pozítří končíme 7 let. Tak to je hezký. Tak to se nikdy musím s vámi taky proletět. Pojďme rádi. Pojďme. Tak šťastný let, Díky. Před oběma kapitány je teď 6-hodinový let na cestě zpět do Riádu. A třeba se nám někdy podaří a ulovíme někoho z posádek FlyNAS i k nám do leteckého podcastu. Pokud plánujete vyrazit do Riádu nebo například jenom zaplot na spotting, tak letadlo na Ruzyň přilétá pravidelně v neděli, středu a pátek v 10.45 a odlétá v 11.35. Odlet z Riádu do Prahy je pak v 5.25 a přílet na letiště Krále Chalída je v 18.30. Tak takhle vypadalo uvedení nové linky z Riádu do Prahy s FlyNASem. No já se budu těšit zase někdy příště u dalšího leteckého videa.